Míšo, gratuluju k vítězství a k čistému kontu. Jak těžký byl tenhle zápas? Vypadalo to hlavně akorát těch prvních 30 minut, že to bylo takový složitý. Bylo to složitý. Ústí má mladý běhavý tým a hodně tady v tomhle zápase hrál roli vítr a nám foukal proti první poločas, tak to bylo opticky znát. No, já právě na vítr jsem se tě chtěl ptát jako golmana, vlastně my ve druhý půli jsme hráli po větru a kluci to hodně využívali při standardkách, vlastně Radič tam dal břevno, hodně to kroutil do brány. Jak je to složitý pro golmana? Tak je to určitě těžší, tady mají otevřený stadion a to podle mě jim tady fouká skoro pořád a proti tomu větru je to těžký odkopnout, protože vám zůstane stát ten balon ve vzduchu a to, ale jak říkám, kluci to dneska odbojovali a jsem rád za vítězství. Jakou jsi měl pro sebe jako nejsložitější chvíli? Ta v tom prvním poločase tam byly dvě situace, co jsme přežili a jinak asi nic. Pak před tebou Leiblik s Donym to docela dobře čistili, vidí takový ty náznaky breaků. Jo, to kluci, jak říkám, kluci bránili super a to už začínalo odvážit dneska a od všech. A dáváme si hodně záležet na tom repressingu a já si myslím, že tady to máme dobrý.